Dobrý večer. Ja, det kan vi godt. Dámy a pánové, dobrý večer. Hlavní kouč Sparty, pan Prague, připravený hodnotit dnešní utkání. Coach, good evening. Evening. Vaše dotazy, prosím. ČTK. Dobrý večer, trenére, není ten výsledek až moc krutý? Díky. Do you think the result is a bit too cruel for Sparta? I don't know if it's too cruel, but it's definitely a tough result. I think the performance of the players were better than the result shows. So of course we're disappointed with the result. We're disappointed with the goals we concede. And then it's also our job to try to stay positive and find some good moments. And I think we tried to play our football. We tried to create the chances that we normally do, and I think we created enough chances to score more than one goal. But today the quality we faced was really good. A nevím, jestli je až moc krutý, ale určitě je to pro nás těžké. Výkon hráčů byl lepší, než jak by se mohlo z výsledku zdát, takže výsledkem jsme zklamaní. Jsme zklamaní z těch gólů, které jsme inkasovali, ale musíme na tom najít i pozitiva. Chtěli jsme hrát tak, abychom si vytvářeli šance, tak jak to umíme, to se nám povedlo. Vytvořili jsme si jich tolik, že jsme mohli dát i víc než jeden gól, nicméně proti nám dnes stála velká kvalita. Český rozhlas, prosím. Dobrý večer, trenére. Pochválil jste svěřence v kabině, mluvil jste s nimi po zápase? Did you talk to the squad already and did you praise their performance today? Yeah, no, I told them at the end of the day, it's always my responsibility to set up the structure for the game, the philosophy of the game, and I'm proud of the way that the boys try to play the football that we always do. The easy thing is to park a bus in front of our goal and just to defend. And that's not my style, and it's also not our style as a club and also as a team. So I'm happy. I'm proud of the guys that they actually tried to do their absolute best in our philosophy. And as I said, I think they actually did a good job in many situations. They created big chances against one of the best teams in Europe. And then from an individual perspective, we made two serious and two big mistakes in leading up to their goals, and it just gets punished against a team like Liverpool with the quality that they have. But I'm proud of them how they try to play, and they go out, play second half with a 3-0 down, and they actually try to push Liverpool. Ano, já jsem jim hlavně řekl, že je to nakonec moje zodpovědnost, já vytvářím strukturu a filozofii hry toho, jak budeme hrát, ale jsem na ně velice pyšný, protože dokázali hrát takový fotbal, jaký umíme ukázat. Mohli jsme samozřejmě jenom bránit, to by bylo snadné, ale takový není můj styl ani náš styl. Takže jsem hrdý na to, že moji hráči odvedli opravdu skvělý výkon, vytvářeli si šance proti jednomu z nejlepších týmů Evropy. Co se týče individuálních chyb, tak tam byly dvě vážné chyby, které Liverpool dokázal svou kvalitou potrestat, ale jinak jsem velice hrdý, protože i v druhém poločase, když jsme prohrávali o 3 góly, tak se snažili moji hráči tlačit na Liverpool dál. Prosím. Píšou, že tak já bych se zeptal, jak byl důležitý ten první inkasovaný gól z penalty v brzké páté zápasu. The first goal of the game was from a penalty. Was that important for the rest of the game? It's difficult to say, but it's obviously not the start of the game that we wanted. But if it was a crucial moment or not, it's difficult for me to say. We can talk about the Copenhagen game out here as well. They scored after 30 seconds or something, but we still came back. So I think today, I think you guys also saw it. The quality of Liverpool is really good. We can compete against good teams in Europe.
We already proved this throughout the season. The boys already proved that they can play good football against some of the best teams in Europe. But we also have to give credit to Liverpool and respect to Liverpool and say they are maybe a level up or maybe even a couple of levels more than we played before in this European campaign. And when you play teams like this, then there's also a risk that it will end like today, and that's how it is. Těžko říct, samozřejmě to není začátek, který bychom chtěli, ale jestli to byl klíčový okamžik nebo ne, to je těžko říct. My jsme se samozřejmě potom i dokázali vrátit do hry, ale sami jste viděli, že kvalita Liverpoolu je někde jinde. My umíme hrát proti dobrým evropským týmům, i proti těm skoro nejlepším, ale musíme vyjádřit úctu Liverpoolu, protože ten je o úroveň nebo možná i víc úrovní výš než dosavadní soupeři, kterým jsme čelili. A v takové situaci potom samozřejmě hrozí výsledek, jako byl dnes. Sport.cz. I hope. Já bych měl dvě otázky. Jednak, jak je na tom Asger Sørensen a jinak, jak se vám líbil Solbakken, který jste vlastně dneska do základu. Two questions. First one, what's Sørensen, what's his type? And what did you think about Solbakken today? Asger felt something in the hamstring, so we'll have to wait and see how serious it is. Marcus, I think he played a good game. I think he did what we expected. I think he worked really well with Khan in the middle. I think both of them, they tried their absolute best in finding the right positions, keeping the ball, try to be calm on the ball and find the good positions. So it was definitely a good performance from Marcus also. Sørensen si udělal něco s hamstringem. Co se týče Markuse, tak ten odehrál podle mě dobrý zápas, hlavně s Kajnenem v poli. Hodně se snažili zůstat v klidu, udržet míč, najít dobrou pozici, takže za mě odehrál dobrý zápas. Není další otázka. Aha, tak. Dobře, ČTK. Zeptal bych se, jestli si trenér nemyslí, že to může zanechat nějaký následky na hráčích, když vytrpěli takový debakl, nebo jestli si myslí, že se z toho dostanou na ten kondici. Do you think this will affect the players, or will they bounce back and be okay? I definitely expect they will bounce back quick, and that's also what we discussed in the dressing room. I know they're disappointed today. They are maybe also sad or whatever. That's normal, and I definitely also respect it. And I know it's easy for me to say that they shouldn't, but they need to bounce back quick. We have an important game on Sunday. As I said already, they are amazing. These group of people, they are amazing, and they have my biggest respect. They do everything that I tell them. They try to do everything they can. They have a good discipline. They try to follow the plan that we set out. And today, of course, I knew what I've asked of them could be challenged because the team that we faced was this good, but yet they stay loyal to how we play, and that makes me really proud. And that's also why I tell them to quickly bounce back and try to leave the game as quick as possible. And when they meet in tomorrow, they have to prepare for Pilsen that is waiting for us on Sunday. Já čekám, že se vzpamatují rychle, my jsme o tom už v šatně mluvili. Já chápu, že jsou zklamaní a smutní a respektuju to, ono se snadno řekne, že se mají rychle oklepat. Nicméně v sobotu nás čeká další důležitý zápas. Já chci hlavně zdůraznit, že je to skvělá parta, já je velice respektuju, protože moji hráči plní, co jim řeknu, plní plán, mají úžasnou disciplínu a věděl jsem, že to, co po nich budu chtít dnes, bude velká výzva proti takhle dobrému týmu. A proto jsem na ně tak pyšný, ale opravdu musí se vzpamatovat co nejrychleji, protože zítra už se musíme začít chystat na Plzeň. 3 otázky, prosím. Jonathan Crane from Deutsche Welle. What's the plan for the return leg at Anfield? Are you going to take the game to them, or are you going to park the bus, as you
Yeah, no, we will definitely not park any bus. I don't even think we bring the bus over there. But no, as I said, first off, we need to win on Sunday. We need to win against Pilsen. We need to put a team out on the pitch that is ready mentally and physically to play against a really tough opponent in the Czech league. And then we will travel to Liverpool and try to do our absolute best and pick up a good result for the club, for the team. We know, of course, when it comes to qualifying for next round, it's obviously difficult. But no, as I said, we don't bring the bus over there. I think it will stay here in Prague, and then we'll keep it for a special occasion. Otázka zněla, jaký máte plán pro odvetu na Anfieldu? Jak jste říkal, budete chtít zaparkovat autobus a bránit? Ne, to určitě ne. Možná, že si ten autobus přivezeme, ale řekl bych, že spíš ne. Teď je pro nás nejdůležitější vyhrát v sobotu v Plzni, mít tým, který je mentálně i fyzicky připravený na těžký zápas v České lize. Potom pojedeme do Liverpoolu a budeme se snažit uhrát dobrý výsledek. Samozřejmě postup do dalšího kola Evropské ligy už je teď velice obtížný, ale myslím si, že ten pomyslný autobus necháme v Praze. Poslední dvě otázky. Český rozhlas a... Ty jsi se vzdal svého práva dotázat se. Dobře, Český rozhlas, po něm ještě jedna možnost položit otázku. Two last questions. No problem. Dobrý večer, trenére. Jak pro vás osobně bylo nevydrásající sledovat velké šance vaše, které spalujete na druhé straně, možná ne tak velké šance Liverpoolu, které končí v France, a co říkáte o zakončení Darwina Núñeze, to je asi jedna z nejlepších na světě, kterou průkaz třeba Liverpool. So for you personally, was it nerve-wracking to see the great chances that Sparta created not become a goal, and then not so great chances by Liverpool become goals? And also, what did you think about Darwin Núñez and his finishing? Yeah, well, I think when it comes to Núñez, that's why he plays in Liverpool. One of the best clubs in the world. He's got the quality. They got a lot of players with high quality, and that's also, at the end of the day, we have to praise them and give them respect for coming here and taking the game really, really serious. I also heard the press conference yesterday from club, and you have to say today they made a top performance coming here with full power. That also sends a signal to us that they respected us from the start. But it's at the end of the day, it's football. Of course, I knew our boys would be tested today on decisions that they probably never had to take before, because the opponent was this strong. Offensively, defensively, they would be challenged, and we also saw that big gap from the Czech champions to the number one in the Premier League at the moment. So, of course, I'm disappointed we let in those kind of goals. I'm disappointed that we didn't get more than one goal. But I also respect that the boys were challenged today. Núñez má úžasnou kvalitu a proto hraje v Liverpoolu, jednom z nejlepších týmů Evropy. A oni mají samozřejmě hodně kvalitních hráčů. Já respektuju to, že přijeli a brali ten zápas vážně, napřeli do něj všechny síly, tím samozřejmě projevili i svůj respekt k nám, ale nakonec je to jenom fotbal. Pro naše kluky to byla velká zkouška, museli činit rozhodnutí na hřišti, která nikdy předtím dělat nemuseli, takže pro ně to byla výzva jak v obraně, tak v útoku. A ukázal se ten rozdíl mezi námi a mistrem Premier League, nebo klubem na vrcholu Premier League. Samozřejmě mě zklamalo, některé ty góly, které jsme inkasovali, mě zklamaly, a to, že jsme jich nedali my víc, ale musím vyjádřit respekt jak Liverpoolu, tak mým hráčům. Poslední otázka, prosím. Dobrý večer, trenére. Tak, vnímal jste vůbec tu fantastickou atmosféru tady na Letné a jak moc vás rozmí, že právě po tom fantastickém výkonu fanoušků jste jim nemohl dát lepší výsledek, než Sparta jim mohla dát? Díky moc. Did you feel the great atmosphere? Did you have time to appreciate the atmosphere the fans created, and were you sorry that you couldn't give them a better result? Well, I think all of us are disappointed that we couldn't give them a better result, because I think actually the performance was okay during periods of the game.
And I think the players showed the fans that they're here to play and they're here to show the passion for the club and for the team, which is important. And of course, they appreciate the fans. They tried to push them through 90 minutes, and it's again tonight was amazing. And I know a lot of people will be traveling both to Pilsen and to Anfield, so we hope that we can pay them back starting on Sunday with another win. Samozřejmě jsme všichni zklamaní, že ten výsledek nebyl lepší. Myslím si, že jsme odvedli dobrý výkon, především v určitých momentech zápasu. Naši hráči ukázali, že chtějí hrát, ukázali svou vášeň k tomuhle klubu. A fanoušků si velice ceníme, oni nás hnali dopředu celých těch 90 minut. Vím, že řada z nich pojede jak na Plzeň, tak na Liverpool a na Anfield, takže doufám, že už v sobotu je potěšíme další výhrou. Coach, thank you, děkujeme i vám. Welcome. Ciao, guys. Těšíme se na vás ve stejných počtech příští neděli při utkání s Hradcem Králové.